Druholigové ženy Austinu Vsetín a jejich úspěchy v letošní sezóně, to není jediná vizitka vsetínského ženského volejbalu. Oddíl se může chlubit i kádrem volejbalistek v žákovských kategoriích. Máme obsazené všechny věkové kategorie, od přípravky přes mladší žačky, starší žačky, kadetky, juniorky, takže vlastně se staráme o necelou stovku dětí. V oddílu pracuje celkem 18 trenérů, kteří mladé hráčky celoročně připravují na soutěže. Trénujeme vlastně ve sportovní hale na Lapači, kde máme vždycky dvakrát týdně dvě tréninkové jednotky, kde se vystřídáme vlastně všichni a děcka trénují dvakrát týdně. Příprava hráček probíhá i v tělocvičně základní školy v Rokytnici, a to kvůli nedostatku volných hodin ve sportovní hale. Mladé hráčky ze vsetínské volejbalové líhně letos nastupovaly i v některých utkáních druhé ligy žen. Raritou je v tomto mladá nadějná volejbalistka Zuzana Kamasová. Byla ještě věkem mladší žačka a zahrála si jeden zápas v Novém Jičíně za ligu žen. Takže myslím, že je obrovský úspěch. Půjčujeme ji do Uherského Hradiště, kde odehrála mistrovství republiky za starší žačky. Je ve výběru kraje a dokonce se údajně dostala do rozšířeného výběru republiky. Přestože oddíl má úspěšné hráčky schopné získávat zkušenosti v ligových zápasech, vedení oddílu sleduje i širší sportovní cíle. U těch dětí výsledek není naprosto důležitý. Tam je třeba je vychovat k tomu sportu, ať je to jakékoliv odvětví, a dát jim ty základy tak, aby byli v tom dospělém věku nebo v tom starším věku schopné absolvovat jakýkoliv soutěž, jakýkoliv utkání, umět se tomu podřídit, připravit a podobně. Toho, co se musí mladé hráčky volejbalu naučit, je mnoho. Úplným základem je ale dobrá technika. A od té techniky se odvíjí všechno, takže od základu práce s míčem, přes odbití spodem, vrchem, s rotacemi, no a až se dostanu do kategorie karetek, případně starší žaček, tak už začínají i herní činnosti. Přestože oddíly mladých volejbalistek si na nezájem hráček nemůžou stěžovat, připravuje klub nábor nových hráček. Začít by měl na přelomu prázdnin. Zájemci o hraní volejbalu najdou informace také na Facebooku VK Austin Vsetín.